Máš fotě? Ty vole. Pěkně si dostal ty, čtyři. No, adresa je na tom diplomu. To fakt, nebo si děláš tady? Jo, fakt, no. To tam máme vždycky každý ročník výsledek. Tak to ukáž ty stránky. Když se dáme, koukneš, jsou diplomy na stole a na nich je ta webová adresa. Jo. Tam je odkaz, no. My jsme to i dřív zapisovali každý den, ale... Když píš tu? Když si dáš do Google Pinec Živanice, tak ono to najde, no. Jo. Продолжение следует...
8. Jo. Dobře. Tady já už nezvedu, ale... Thank you.
45. Peky Kvíli. No tohle to si hrál s šestcí. Jo. Sedmcí. Pěkný Peťo. Je pěkný, to hra. Já jsem půl! Tady seš, Peťo. Jo! To je taková blbost! Tak ono by to asi vyskočilo svoje. Jde cenu. Ok, kliška. Lika. Já proč já vždycky rychle utočím? Proč? To je příjem tuhle. Dlouhý servis. Jedná to je. Jedná to je. Jo, to fakt nedám. Jedna vedu. To je hrozný. Kahraná. Thank you.
Jo!
pátek. Krásný. Trsíle. Jo! Mečbol, Peťo. Dotáhni to.